Rukulí vám dámy, poklona pánové. Je tady další díl u Ušáku. Tak všeho nechte, pohodlně se usaďte. Začínáme. Oni měli jednu stanici metra, vestibul vlastně. A tam si mohl přijít a tam si mohl fotit. A nesměl si nikam e, s tím metrem odjet. Protože oni měli natrénovanou jenom tu, jenom tu jednu stanici. Musím říct, že v 2019 už to upgradeovali. A už jsme jeli metrem. Severokorejskému celníkovi si někdo náznakem z těch Koreců nedovolí říct jedno jediné slovo. Na to, aby ho třeba se ho někdo dotknul. A když ty Moraváci se pořád neměli k tomu, když jim ty, ty Moraváci nabízeli tu slivovici, říkali, chápeš, to je slivovice, dej si, dej si slivovice, musíš. A oni pořád tak jako koukali, jako co se to děje. Tak ten jeden Moravák říkal, hele, chyť ho tak ten druhý ho opravdu ze zádu chytnul, ten druhý zvednul demižon a dokud si nelok, tak jim nedali pokoj. Ani dnes neudělám žádnou výjimku, to znamená, že i dnešní díl užáků začne tak, jak jste zvyklí, tedy domácím úkolem. Krátkým videem, které pro vás připravil host, který už je usazen v mém červeném křesle. Já mám domácí úkol pro Jaromíra natočit prostě nějaký video, samozřejmě o výstavě. Pojďte, pojďte blíž, ať on vidí, kolik se nám sem chodí lidí. Jo? On tomu věří, on tady, on tady byl, jo? ale e, ty fotografie jsou z toho úplně, úplně hotový. Ještě pojďte blíž, pojďte blíž, a ty půjdu nahoru. Ty, dobrý. Jaromíre, domácí úkol, hodně lidí. Mimochodem máme otevřeno do 17. 12. protože chodí hodně lidí úkol splněn, doufám. Můj dnešní host Honza Šibík. Ahoj Honzo. Ahoj, ahoj. My jsme se tady viděli kdysi před 6, 6,5 lety, protože ty jsi byl jeden z vůbec prvních hostů, kteří si sedl do ušáku. A co se změnilo za tu dobu, za těch více jak 6 let? Skoro všechno. Žurnalismus je v háji, my jsme o dost starší, Měnil jsem vlastně místo působiště. Vlastně už tenkrát jsem byl na volné noze, ale nějak jsem vlastně se rozjel. No a jediný, co pořád jako fungují, ty, ty workshopy, které dělám, kdy učím lidi fotit. No a pak vlastně se pořád snažím uh, fotit, vydávat knihy a dělat výstavy. Hmm, to se ti daří. A jenom mi tak napadlo, když jsi říkal, že jsme o 6 let starší, což je teda nespochybnitelný fakt. No. A, taky jsme nabrali víc zkušeností. Je to aspoň tohle pozitivum, že teď jsi třeba zkušenější, že se na nějaké věci koukáš jinak než před těmi 6 lety? No, možná jo, tak některé věci, které předtím jsem prostě hrozně řešil, když dostaneš prostě nějaký různý ty hejtry, prostě ne, nějak tak, tak vlastně já to vlastně teď jako kašlu. A to se stává ono i tobě? Mi jedno, potom jsem si vlastně uvědomil, že už nemám potřebu nikomu nic dokazovat. Udělal jsem dost fotek, vydal jsem dost knih a já v tom teda samozřejmě chci pokračovat, ale, ale mh, už je to tak jakoby víc Klidu. Hmm. Ale to jsi mě překvapil, protože já jsem myslel, že hejci se slétávají na nás, na komentátory nebo na uh, redaktory, na píší celebrity, na celebrity no. no to jo, no ale samozřejmě teď mám uh, třeba jako tu výstavu o uh, té Severní Koreji, tak mi hodně lidí píše a já potřebuju to dostat do médií, aby, aby, prostě lidi tam chodili. Takže vlastně všechny moje sociální sítě jsou plně otevřený, no a to samozřejmě někomu nedá. Myslím, že je docela velká skupina lidí, která se tím jakoby vyžívá, tak je tam jakoby píšou nějaký blbosti. Já někdy to tam nechám, ale jakmile je tam nějaká vulgarita, tak, tak takový lidi tam nechci. Říkám si, ať si to píšou na na ty svoje stránky. No. Ale oni jdou tam, kde těch lidí je víc, to logicky, aby byli víc viděni a slyšení. Mm -hmm. Narazil se na to uh, výstava v Karolínu, která se týká Severní Koreji. Uh, velmi úspěšná výstava, je potřeba říct podle čísel. Neúspěšnější moje. Já, jsem z toho šokovaný, šel jsem jako docela do velkého rizika. Tu výstavu celou připravujeme jenom s mojí přítelkyní. Dělali jsme na tom 8 měsíců, Musím říct, že ještě důležitější než ta výstava je kniha, která je vlastně toto, že mám takový model, že když mám velkou výstavu, tak tomu knihu, protože pokud lidi zaujme výstava, mám šanci, že koupí knihu. Ty moje knihy nejsou v knihkupectví, jenom prostě přes můj e-shop, nebo, nebo si chodí lidi kupovat na tu výstavu. No a já jsem, já jsem hledal nejdřív jakoby dobrý místo, Nejlepší místo bylo staroměstská radnice. Bohužel ta skončila, tam už nikdy žádná výstavní síň nebude. Tam je teď pět místností pro, pro turisty. No a pak, pak, jsem objevil to Karolínu. Já jsem si teda vzpomněl, já jsem tam na několika výstavách byl. Není tam ta tradice těch výstav, je jich tam málo. Což je blbý. Když je tradice, tak ty lidi jsou zvyklí někdy ze setrvačností tam chodit. Nicméně když jsem tam vešel tak jsem najednou viděl klemby, gotický klemby ze 14. století. Na konci Jemana Morový Ježíš. Já Takový neznám Boh a to, ale já když jsem to uviděl, jsem si říkal: tady ty fotky chci mít z té Severní Koreji, že to tam tak jako asi nemůže být větší protiklad než ta gotika nádherná ten Ježíš a, a ta Severní Korea. Takže jsem říkal, tady tu výstavu chci mít. No a teď za, zašlo takový to kolečko, aby to tam teda mohlo být. Je to přece jenom budova ze 14. století, takže se tam skoro nic jakoby nesmí. Takže jsme řešili technické věci. Osm měsíců jsme na tom pracovali. A teď jsem si říkal, jsme tam v nájmu, docela jakoby jasným, tvrdým. No. Kolik lidí bude chodit? Musím teda říct, že mi to překvapilo. Jo? Protože přece jenom člověk jako dělá tu výstavu a tu knihu proto, aby, aby zúročil to focení a vydělal nějaký peníze na další cesty a foťáky a tak. A já jsem měl spočítáno, že potřebuju, aby mi chodilo asi 45 lidí za den, abych se dostal na nulu. A říkal jsem si, no, tak to tak by mohlo být. A říkal jsem si, když nic nevyděláme, tak aspoň o sobě dám vědět. Přítelkyně říká, že ta moje sláva, že to vyprchává jak pára zemce. Tak jsem si říkal, no takže se aspoň o mě bude vidět, no a chodí lidí hrozně moc. My jsme vlastně 24. listopadu měli končit. A prodloužili jsme to, já jsem to vlastně i v tom úvodu tam, tam vlastně říkám do 17. prosince. No a teď k tomu, k tomu 24. listopadu přišlo 14,5 tisíc lidí. Neuvěřitelný. Myslíš si, že je to kombinace toho, že to je tvoje výstava, tvoje jméno, plus něco tak tajemného jako Severní Korea, nebo to má v sobě ještě něco, proč ty lidi přišli? No, ještě myslím si, že mi velkou jako reklamu denodenně dělá Kim Jong-un, jo, protože máme to denodenně v médiích. Jako, jo. On, on neuvěřitelným způsobem uh, teď přitvrdil uh, ten, ty, ty výrazy a, a, a ten vztah týžní Jižní pořád ji vyhrožuje že prostě ještě jeden, ještě jeden dron, ještě jeden balón, kde budou nějaký flešky s nějakýma telenovelama jihokorejskýma, a že jsou lehne popelem a tak. A, a, druhý den, že vyhodí do povětří jediná silnice mezi severnížní Koreou, přes kterou stejně nikdo nejel desítky let. Pak vyhodí železnici, to samý, nikdo tam nejel. No a takže vlastně v těch médiích je to hrozně moc. Teď teď ty vojáci, to je vlastně něco, něco neuvěřitelného, protože on je, on, je teda, on je, teda, brutální. On je vlastně daleko brutálnější, než byl jeho otec Kim Jong-il. A on vlastně, aby posílil svoji pozici, tak nechal zabít svého bráchu jenom kvůli tomu, že žil v Malajzii a co kdyby přines nějaký myšlenky. Já nechci říkat demokracii, protože to, Tut, tohle slovo v severní Koreji nikdo nezná, ale něco, tak ho nechal zabít v brachu, nechal zabít svýho strýce. Hmm. Za co? Měl dobrý stany s Čínou. Maximálně. A to může mít jenom on. Takže, takže mu úplně jedno, že tam zahynou tisíce jejich vo, jeho vojáků. A, a ne, ty první zprávy byly, mluvilo se o 12 tisíc vojácích, teď už se mluví o 100 tisících. To je šílený. Hmm, myslíš, je šílený. že jdeme na Ukrajinu? Ano, no, do Ruska, ale oni, oni vlastně nejdřív mají vytlačit z Kurska, z území Ruska, ty Ukrajince, co tam ty Ukrajinci obsadili, aby měli nějaký manevrovací prostor třeba pro výměnu za jiný území, za, za Donbass. No, ale tam se neví, to se nedá očekávat, že oni až vytlačí ty Ukrajince, což se asi podle mě podaří. Myslím si, že budou pokračovat i na ukrajinský území. No. A, a co tady mají dělat severokorejští vojáci, to je, to je hrozný. No. Ty jsi byl v Severní Koreji třikrát, v s mám pocit, 14, 14, 14 let. No. A, takže ta země se určitě musela aspoň trochu měnit v tvých očích. Přece jenom asi byla jiná při té první návštěvě i při té poslední. Hmm. No to 2527 tam změna moc nebyla to, ta země byla nesmírně chudá. I to hlavní město Pyongyang, což je vždycky taková ta výkladní skříň té země, tak vypadala, to město vypadalo hnusně. Takový, takový ruský typ, volezlý paneláky, všechno šedivý, trochu jsme to znali u nás, ale tam to bylo daleko víc. A do toho neuvěřitelný bizár, že obrovský, široký, prostě silnice, kde na deseti místech v hlavním městě hezká policistka řídí dopravu, dává přednost různým směrům. To je jedna z těch fotek, se Ale nejsou, tam, nejsou tam prostě uh, auta. No tak uh, změnila se, no. Musím říct, že 2019, když jsem se tam dostal po třetí, uh, tak to město by se dalo říct, že je moderní, ale tak severokorejský moderní, no tak jako klíčovitě. Nicméně už jsou tam prostě barvy, už jsou tam nějaký neony, už jsou tam nějaký obchody, které tenkrát nebyly, nechápal jsem, jak ty lidi kde nakupujou. E, to je sice pravda, dokonce nás vzali do shopping centra, kde, e, kde byli nějaký lidi, takže i když ty severní Koreji je všechno připravené pro pro ty zahraniční návštěvníci. A oni, oni tě vlastně vodí jenom na ty místa, které jsou, které jsou připravené. Takže to bylo vtipné, že jsem některé ty místa viděl v průběhu těch, těch, let třikrát. No to shopping centrum samozřejmě poprvé. Uh, vedle tebe pořád průvodce, protože ty pořád platí to, že ty tam nemáš volný pohyb, pořád platí to, že ty se nemůžeš jít podívat po hlavním městě, nemůžeš jít z hotelu. No a tak nás zajedlo do toho shopping centra, tím se vlastně jako chlubili a ten průvodce, který tě doprovází, tak mi říká, no ten náš foťák je, je lepší. Tak jenom jsem soudruha upozornil, že ten foťák je kanon a že to je teda japonské výroby, že to není severokorejský. no tak. No dobrý, ale opravdu tam měl teda jakoby lepší. Takže embargo, no, no nefunguje, no tak dělají to stejně jako v Rusku. Oni to nakoupí v Číně nebo v Rusku, i když za hodně, i za mnohem víc, no tak teď v Rusku už se to nakupuje blbě, tam, tam už taky platí to embargo, tak to všichni nakupujou teď v Číně, no a podávej to tam mnohem dráž. To, bylo byl bizar, protože ten foťák u nás tenkrát stal 5000 eur, tam, tam vycházel na 15 000 eur při průměrném platu 600 korun mm. s eurokorickým, tak kdo tam na to má. No, takže se to změnilo a ono to teda jakoby vede k tomu, že, že to tam zlepšilo. No, ale zásadní otázka je, kdo v tom hlavním městě bydlí. Tam bydlej opravdu ty, ty největší bolševici toho režimu. Ta generalita, ty armády, oni mají, mají děsivou armádu. Oni mají 1,4 miliony vojáků při 26 milionech obyvatelích. To je šílený. Čtvrtá největší armáda světa. My máme 27,5 tisíc vojáků. jsem paní ministrině, aby jsme měli 30 tisíc, no tak to je, to je kapka, jo. Ta, ta, armáda, to ta je, ta je, tam, děsivá. Takže on to zlepšil pro, pro nějaký tyhle ty, e, kolem něho. No ale ten normální severkorec z vesnice, e, když se do toho hlavního města, tak potřebuje speciální povolení, potřebuje, dřívější generace by pochopila výjezdní doložku, no potřebuje prostě povolení, nemůže, jako kdyby někdo bydlel v Říčanech nebo v Pardubicích a chtěli z Prahy, potřebuje na to speciální povolení. Takže on to zlepšil, no ale on má taky, e, teď má velký problém v tom, že tu zemi už nemůžou hermeticky uzavřít. 2005-2007 ta země byla uzavřená úplně, úplně dokonale. Neprodyšně. Absolutně. Ty lidi netušili, co se děje v Rusku a v Číně. To jsou takové dvě země, s kterých by teoreticky mohli mít nějakou informaci. Neměli. Ani z těchto dvou zemí. A Oni nevěděli, co to je mobil, oni nevěděli, že existuje internet, oni nevěděli prostě, jak vypadá nějaký jako lepší auto. No, a, a, ten režim jim tvrdil, že nejlepší život na světě je v Severní Koreji. I když ty lidi tam trpěli, byli, byli pravidelní hladomory, tak přesto jim tvrdili tohle. A tvrdili jim to od dětství. No, tak teď, teď už mají problém, teď už to tak uzavřít nemůžou, protože teď stačí, když jim ty severo, jeho Korejci pardon, tím dronem nebo, nebo tím balónem pošlou flešky, na který je nějaká telenovela z, z Jižní Koreji. No a když se to někdo pustí, tak tam najednou uvidí, jak vypadá ulice v Soulu v Jižní Koreji, vypadá, najednou uvidí, jaký tam mají auta, jak jsou lidi oblečení, jaký mají mobily. Častá otázka, na čem si to pustí jsou tam propašovaný, levný, za 10-20 dolarů různý přehrávače. teď už mají i svůj mobil, na kterým se to dá jakoby, pustit, na který se nedá dovolat a z se nedá dovolat. Funguje jenom v rámci té Koreji. Hmm. No je to určitě bizarní země, to, to rozhodně, ale pro tebe tam byl hlavním cílem úlovek, co se týká fotek samozřejmě. A podle ty, ty, ty který oni nechtějí. No na to se chci zeptat, protože když jsi mluvil o tom, že seš bez možnosti volně se pohybovat, tak jak je člověk zvyklý, a, tak jsem si říkal, to tě teda přivedou do hotelu večer a ty tam sedíš na pokoji do rána, než tě zase vlastně vyzvednou. Ne, koukám z okna, jestli bych nemohl vyfotit něco z okna nejdřív. Jo, protože všechno to, co je v okolí, všechno v té Koreji je pro fotografa zajímavé. Protože ta země je taková, taková jaká je. No. Takže e, zároveň si uděláš fotku e, místní televize, kde když zapneš, tak víš, že tam bude Kim Jong-un nebo, nebo Kim il -sen. A pak, pak jako přemýšlíš, jak to udělat, aby si udělal nějaké ty zakázané fotky. Tak, tak jaká je finta? No, jednoduchá. Oni některý, s některými těma věcmi se chlubějí. Musím říct, že i s těma věcmi, kterými se chlubějí, to je třeba, mají maj takovou Spartakiadu, říkají tomu Festival Arirang. A to je nějaké vystoupení na té ploše a oproti tomu našem, naší Spartakiádě, tak to je rozdíl, že naproti obrovská tribuna, kde jsou, jde několik tisíc pionýrů, který mají desítky barevných desek a ty desk, z, těch, desek vytvářejí v obraze. Někdy opravdu bizarní. Tak vytvořili třeba obraz severokorejské vlajky a daleko bizarnější zbraně. Desetiletí pionýři vytvoří obraz zbraně. A to ti vyfotit nechají, to mají pocit, že posiluje ten, ten jejich režim a i to, má, i to, má, hodnotu. No, ale zároveň teda jsem přemýšlel o tom, jak, jak teda dělat ty, ty zakázané fotky tak jsem to prostě měl tak, že jsem měl různé flešky, když už jsem tam byl teda rok 2007 a 2019, 2015, když jsem tam byl, 2005 jsem tam byl poprvý, tak jsem měl jenom filmy. Takže jsem měl ty, ty flešky, které se dávají do digitálního foťáku, tak vždycky, když byla nějaká ta oficialita, tak jsem si tam dal jednu tu flešku, takže to, to, to jsem měl jako tu official. No a jakmile jsme odešli, tak jsem si tam dal jinou a snažil jsem se Tajně vyfotit, když třeba jiný fotograf zabavil toho průvodce, který tě hlídá. Aby si ten hlavní úkol těch průvodců je, aby si neudělal ty fotky, které oni nechtějí, nebo nenatočil nějaký záběry u, u televizních štábů. No, tak vždycky jeden ho zabaví, a druhý se snaží na tajněčku něco, něco prostě jakoby vyfotit. No a pak jsme zase přišli třeba do povolený stanice Metra. E, to je bizarní taky. Oni měli jednu stanici Metra, Vestibul vlastně. A tam si mohl přijít a tam si mohl fotit. A nesměl si nikam s tím metrem odjet. Protože oni měli natrénovanou jenom tu, jenom tu jednu stanici. Musím říct, že v 2019 už to upgradeovali a už jsme jeli metrem a samozřejmě na tu nejhezčí stanici, kterou měli a tam jsme vystoupili. Nemohli jsme zase, samozřejmě s nikam jinam a samozřejmě zase za, za, za velice kontroly těch, těch průvodců. No. A dostal ses někdy fakt vyloženě do úzkých, že ti hrozilo, že tě e, zabásnou, nebo že ti e, vemou to, co si e, měl s sebou, tím, myslím, foťák, e, karty? No dostal, a to jsem se dostal několikrát. Nejhorší to bylo asi, když jsem tam byl 2007, to jsem tam byl jako turista, tak tam nebylo žádný krytí té delegace a že přeci jenom nějaký sentiment na Českou republiku a, a tak. E, no, tak e, oni nás zase vzali do té stanice metra, což jsem věděl. A já už jsem o tom uvažoval, že my jsme mohli vejít i do vagónu. No ale samozřejmě předtím, jako jejich, sam se taky vozve, ukončete nástup, dveře se zavírají nebo něco takového. Tady ještě předtím asi pozdraví Kimir Sena, to je jasný. No tak jsem si říkal, že bych teda jako omylem se mohli ty dveře zavřít a mohl jsem odjet na nějakou tu první zakázanou. Já jsem tam byl s kolegou Danem Hrubým, což je pro mě neuvěřitelně význačný člověk, protože nejenom jakože Dan skvěle píše, ale on mi, on mi vlastně obstarává všechny texty do všech knih, jo. takže Dan a ty jeho pražské příběhy, já to všude dělám promo, jo, protože to je skvělý. Třeba moje maminka, 88 letá, to je obrovská jeho faninka. No, no, Dan Hrubý, známe se s ním. No, takže e, jsme tam byli v té koreji s Danem a Dan zůstal e, teda, e, teda na tom, v tom vestibulu. Tak on říkal, že se ty dveře zavřely a já jsem tam zůstal, že tam vznikla šílená panika. Že tam začali běhat jak po minutí, že teda jeden odjel. Já jsem odjel a my jsme ten večer měli jít zrovna na to vystoupení ten Arirang, to je ta jejich Spartakia, kde, kde, kde dělají ty zbraně a tak, ty pioníři z těch desek. Tak nám dali takový nějaký, takový nějaký, jako dávají pres. Tak předpokládám, že to tam bylo napsáno. Takže, takže už to vagonu jsem si to dal jako na tu ruku. Teď jsem vystoupil, na, vystoupil hned na té první zakázané stanici. Tam jsem udělal, tam byly nějaký lidi, který, který čtou noviny, a byly tam dvě mozaiky, samozřejmě vůdců, na jedné i na druhé straně. Udělal jsem pár záběrů. Dostal jsem teda strach. to to bylo drsný, tak hned prvním jsem se vrátil. Ale mám prostě fotky. Na té výstavě jsou dvě fotky, můžeme si je ukázat, z té zakázané stanice. Vrátil jsem se. A to byl teda jako hrozně, hrozně nadávali. Hrozně vlastně jako křičeli. Dan teda říkal, že, že se tam jako, jako že, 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 to vypadalo hodně drsně, jo? že tam to mohlo být i jako deportace na letiště a tohle. A já jsem prosil tohle, jsem říkal, omyl, omyl, prostě dveře se zavřely, omlouvám se, hned jsem se vrátil. Naštěstí nikoho nenapadlo, že bych tam udělal nějaký fotky, takže oni mi vlastně ten foťák ani neskontrolovali, protože tam byla ta, Zrovna jsem si to tam přehodil, tu, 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 vlastně tu, zakázanou. Neskontrolovali prostě mi tu flešku. Ta, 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 ta vlastně ta zakázaná fleška tam zůstala, protože v, v, té rychlosti člověk jako zmatkuje. No a m, tak jako uvěřili teda tomu, že, že to bylo omylem, tak se na, nade mnou slitovali a nechali mi. Takže to nebyla dobrá situace, ale jsou z toho dvě fotky, které nikdo z fotografů nemá, to můžu říct prostě na 100%, a co dneska můžu říct na 100%. No, ale pak byla situace ještě jiná, vlastně při této samé cestě. Zajímavý, že, že nejodvážnější jsem tam byl, když jsem neměl to krytí, když jsem tam byl jako turista, protože jsme tam byli s tím daným hrubým jako turisti. ty, ty turistické cesty běžely od roku 2007 až do roku 2019. No tak vlastně jedna ta cesta z Pekingu byla vlakem, na to jsme se zaměřili, že tam jsem si říkal, tam je šance, že by se mohla dát udělat nějaká fotka. O těch moravácích, který tomu pomohli, už jsem říkal hodněkrát, no prostě svěrázná skupina, já bych si nedovol stáhnout okýnko toho vlaku. Oni jo, a když už ho stáhli, a když vytáhli daleko větší objektiv, který byl zakázaný, a pak šli, pak šli pít slivovici, protože to focení moc nebavilo, tak to byla hozená rukavice a já teda jsem teda k tomu oknu šel a fotil jsem 8 hodin. Tam vznikly ty nejcennější fotky, který jsem kdy udělal. Vlastně to nejzajímavější, co jsem kdy viděl z těch třech cest, je za během té jízdy tím vlakem, protože ten vlak jel 8 hodin přes území Severní Koreji. Tak to nenaaranžují, ne to jsou stovky kilometrů. Navíc ten náš zájezd byl snad druhý, který, který, dělali, takže to ještě nemohli ani narafičit. Neměli s tím ještě zkušenost. Ty fotky mi potom vyšly v německém šternu a ten fotoeditor říkal, pro boha, jak jste ty fotky udělal. Těch lidí, těch vesnic. A já říkám, no z vlaku. A on říká, ale tam není vůbec vidět to sklo. Já říkám, bylo stažený vokinko. A ten fotoeditor mi napsal, a co ty lidi? Jsem říkal, no koukali. Některý na mě prostě koukali. Ale vždycky, než něco udělali, tak ten vlak se dal zase do pohybu. A já jsem tohle praktikoval všech těch 8 hodin. 8 hodin jsem fotil. Kdybych věděl, co se stalo tomu Američanovi, který vlastně byl na tom samém zájezdu, ale o mnoho let po mně, protože oni potom to nabídli i těm západním zemím, tyhle ty zájezdy, dokonce i Američanům. Američan, když si zaplatil nehoráznou cenu, teda tu nehoráznou cenu jsme teda platili i my, Mimochodem ten zájezd, který jakože letecky do Pekingu, pak dva dny v Pekingu tam, jeden den v Pekingu při cestě a zpátek, takže tři dny v Pekingu a čtyři dny v Severní Koreji v roce 2007 stal 70 tisíc korun. Pak to soudruzi zdražili na 90 tisíc korun. Šílený částky. Takže kdo si tohle zaplatil, tak najednou výzum bylo automatický a dokonce mohl tam být takhle američan, který jel stejným způsobem z Ameriky. Plno lidí to ví, jediný, co udělal, že sebral plagát. Za to 15 let, vrátili ho po deseti měsících v komatu, za šest dnů zemřel. Tak kdybych já tohle tušil, tak to bych si, to bych asi tak odvážný nebyl, teda jo? To bych se bál, teda ty fotky fotit. Oni naštěstí, na nás, na nás ty průvodci čekali až na tom nádraží v Pyongyangu. A a neskontrolovali nás, netušili, že, že, jsme fotili a v tom vagónu je ještě důležitý říct, že nás nikdo nekontroloval. Ty celníci, kteří nás kontrolovali, tak utekli kvůli těm moravákům, vlastně de facto bez, bez toho ani by nás kontrolovali. Hned na té čínsko severkojské hranice oni utekli proto, protože ty moraváci jim nutili tu slivovici, kterou si tam vezli sebou. Zbraň hromadného ničení. Ty byli, ty byli Ty byli z těch moraváků úplně zděšený, protože Severokorejskému celníkovi si někdo náznakem z těch korisů nedovolí říct jedno jediné slovo, na tož, aby ho třeba se ho někdo dotknul. A když ty Moraváci se pořád neměli k tomu, když jim ty, ty Moraváci nabízeli tu slivovici, říkali, chápeš, to je slivovice, dej si, dej si slivovice, musíš. A oni pořád tak jako koukali, jako co se to děje, tak ten jeden Moravák říkal, hele, chyť ho tak ten druhý ho opravdu ze zádu chytnul, ten druhý zvednul demižon a dokud si nelok, tak jim nedali pokoj. A potom umřel ten člověk, ne? E, No, tak jako to, co bylo do puse, pak bylo na zemi. E, no, a dostali, podle mě, strach. Proto nás nekontrolovali. A utekli z toho vagónu, ten vagón zamkli. Takže ty moraváci teda jako, no, oni mají obrovskou zásluhu na tom, že vznikly ty fotky. Tak já jim do dneška vlastně jako za to děkuju. Pokud vás baví ušák, máte rádi mé hosty a rádi je posloucháte, tak cesta k ním je velice jednoduchá. Přejděte na mirabosák.cz